jako nad horama někde. Já jedu k tomu přístavu tam, jo. Teda, já tam jedu. Takže Juslidi, já vás vítám na kanále Skimmy a dneska tu máme jednu takovou hru, jmenuje se World of Warplanes a sebou tady mám jednoho kámoše, který se to se mnou zahraje, Palosko. Ahoj, zdravím do videa. Tak, mě se říct, zdravím všechny Palosky a Paloskyně. Já si dneska zahraju s kámošem World of Warplanes, na co vám to bude líbit. Mě může říkat s kými. Nebo Cvéťo, to je jedno. Stejně to tady jde vidět, jak se jmenuju. Na tom, jak se jmenuje můj účet. Takže tady to není klasická hra jako online, tady je týmový výcvik, takže tady si se můžu přizvat různý kámoše, tady mám to vyplněný botama. Tady taky jsou botové. A já už bych to začal. Stačili jsme minutu, no, jenom vykecáváním. Což je obvyklý, že vždycky první minuta je, že já třeba jenom se tam mlátím, třeba s Asasínovi s někým a u toho vám něco vyprávím. Pak až to začne něco bejt. Tak jaký bude s kými? To je, tak s tebou budou teda muset hodně cenzurovat. Tak jaký bude plán s kými? No, budeme ničit pozemní cíle a zbytek necháme na naše kámoše. Teď se tam servou. Kde seš? Jsem úplně napravo. Vlastně, když se koukneš na minimapu, tak jsem napravo úplně vzadu. A víš co, sejdem se na E3. Ti to vyznačím. Já vím kde. Letím tam. A jsem 670 metrů. Já 580. A ty jsem se přehrál, takže jedu níž. Dobrý, 580 mám. No, letím 80 km v hodině a je to moc málo. Hele, já už jsem tady. Jo, tak zatím níž ty dvě, takový ty dvě tečky, co tam jsou u sebe na té mapě. E3. No, ale lodě nebo na pevně? To jsou ty dvě lodě tam. Jo, dobře. Pak se sejdeme a po tobě začnu střílet, jo? Budu si ničit vlastní tým, jsem rebel. Jo, ale vidím. Něco jsme jim poškodili, takže zatím vedem. Hezký Palosko. Tak krutý ti říkat Palosko a ne tvým pravým jménem. Takovej nezvyk. U Blaze už jsem si na to zvyknul, když jsme natáčeli Subnautiku, což podle mě nebylo moc dobrý, já jsem se tam smál fakt jako úplně divně. Dobrý, ne. Chceš pomoct? Sešlo se vás tam nějak moc, já jedu pryč, mějte se. Už jsem naklonil letadlo, že bych jel pryč, ale ne, já tě v tom nenechám. Dobrý. Už jsem poho. Já se nesmím věnovat tolik, tak a teď jdu někoho sejmout. Ne, nech mě. Kurva. Poslal jsem vám povol, kryjte mě. Ale hele, my teda spolu mluvíme jakože přes Skype, ale ono tady je i nějaká možnost, jak jsem se koukal v nastavení, týmovýho hovoru. Tak to ti blahopřeji. No já nevím, oni mi pořád nemyslí. A tvoje jméno tam z toho vyškrtnu, protože tam jde vidět. Mohl ses měl pojmenovat jinak než svým pravým jménem. Kde jsi? Já? Já už jsem si tě kliknul. Já už se na to koukám. Rusák, jo? Já. Počkej, promiň, ne. Dada. Takhle. Já jsem nějak moc vysoko na ně. Koukám, no. Mně to nevadí. Hele, ty pobijem, teď tam mají pár dvojkových a pár jedničkových. Jdi dolů. Co pak si myslíš, že jsem nějaký sram, že půjdu dolů? A budu jim tam pomáhat? Tak jo.
plnou parou dolů, ne, co? Já se ještě ponechám nějaký ten náskok, protože pak je přepadnu ze zhora. Což je nejlepší co? Dělat, že seš nahoře a potom na ně naletíš. Jak to vypadá s tím serverem? Nevím, jako já se to nemůžu přepínat během hry. Jo. A nic, ne, neprozrazujím to. Ne, já zase natáče nebudu. Máme takový v plánu se založit server jenom jako my dva, že tam budem. Jako je prostě multiplayer, kdyby jsme měli. Co to? Viděl jsi to? Jak se mi protočila kamera? Ne. Ty mě ovládáš, ne? Nebo co to bylo? Mě to úplně celý nějak otočilo, nějak fakt úplně divně. V monitoru mi leze brouk. Až uvidíš to video, tak tam zjistíš, že mi po monitoru leze brouk. Nějaká muška. Jo, ale už jich je docela málo. A všichni jsme je ztratili. Tak to jdi sejmout už. Tak jo, byl jsem až moc dlouho nahoře. Stříš, jo? Jo. O, já jsem se teď na tebe podíval ze spoda na ty kulomety, to je úplně hustý. Je to úplně, ty, hergot, jak to mám říct. Je to úplně zapalo, jakoby. Chápeš to? Ne, tebe nechápu nikdy. Hezky zničili jsme, oni nám zničili nějaký letadlo. Nemáme je rádi, a tady nějaký je. Jo, to je ten jedničkovej. Jo, taky se ti nechce do školy. Co? Taky se ti nechce do školy po zítří. Hele, prosím ti, já bych tebou, tak bych v mých videích bych nikdy neříkal nějaký pozejtří a tak datumy. Dneska je sobota, ale tady z toho video určitě uvidíte v neděli. Ale za nejmín 5 měsíců. Já si vlastně, jenom u pár videí se stalo, že jsem je měl vlastně ve správném datumu vydaný. Ten pěkný manévr. A jak těsně proletěl na tu vodu. To bylo hustý. Jako před tím, než jsem po něm začal střílet, myslíš? No, ten AR-68. Jo, AR-68 to je. Ne, ty jsi taky AR. To je jedno, ne? To je jedno, jak se jmenuje, hlavně, že je mrtvej. Jo, no. A teď jdi se jmenu toho druhého. To je H-51. A hlavně víš, co je výhoda, kdyby jo za mnou? Mně je to úplně jedno, protože já se jmu zadním kulometem. Ale on mě taky, takže to je. Ten tvůj společník potřebuje kryt. Já vím, co asi dělám. Pro koho tady zakládám život. Chci podívat na někoho jinýho. Jsi zlej, mě opouštíš takhle, co jo. Ten tady ničí lodě. Docela jsem viděl. Po mně střílej, a sakra. Ne, ne, nechte mě hoši. Jsi tu, hej. Viděl jsi to? Já jsem to ještě jak... Viděl jsi to? Já jsem to ještě jakž takž jsem to zvládal, ale on do mě úplně vpálil. Hele, teďko nevím, jestli jsem ti předtím říkal jménem. Palosko. Ne, neříkal jsem. Ne? Protože jak jsem říkal, že jsi mi odpověděl, že jsi zrádce. Já se asi vezmu jeden. Výsledky bitvy, tak. Jiný tady z toho jsem zničil, tady s tím jsem pár jako dal pozemní cíle, jsem trošku podrobná zpráva. Tady si to můžete přečíst, když se to stopněte, co jsme všechno udělali. Tady to posunu dolů. Zase? Zase Palosko? Jo, zase. Prostě už dvakrát, já si to budu počítat. No, ten zvyk prostě. Se podívej na ten server, jak to s ním vypadá. To nám ještě čeká čas, docela dost. Jo. Ještě takových 15 minut. Mhm. Dota je pro malý děcka, kofle dětstvo je pecka. Sem nespím Míšu. Na tomhle kanálu ho nechci mít.
Nechci ho mít na svědomí. Taky ho nesnáším. Já ne, že, já jako ne, že bych ho nesnášel, ale nevyhledávám ho. Jirka Králenaj. A gamerové hlášky hlavně. Ne, my už hrajem. Kde seš? Tak se sejdem se na... Ne, já jsem teďko nad horama někde. Já jedu k tomu přístavu tam, jo? Teda, já tam jedu. Hej, k tý naší flotile, jo? Ne, já tady jdu na tu samostatnou loď, co tam je ta obrněná, to je ta fakt je dobrá zničit. Počkej, co jsem to teďka řekla, ta je fakt dobrá zničit. Čtvereček je protiletadlová obrana, nebo ne? Co? Ne, opevnění. Dobrý, už nic. Opevnění, to je 8 z 8, jak tam má daný. Jdu na to útočit. Koordinovaný útok na nepřátelský cíl. Jakože vážně? Jo, ale je označený kde? A doha je, jo, to je opevnění, to je jako na zemi. A teď co, že do toho vrazím. Tak. Takže jsem tady zpět po takovém malém střihu. Jenom protože jsem umřel a nějaký další věci, tak jsem tam vypnul nahrávání, mezi tím Palovsko stihl umřít. Vyhráli jsme nebo ne? Remízo. Jo, ale kolik jsme jich zabili? To já nevím, já se na to koukám. Tak jo. Kdyby vás zajímalo, jestli hraju Minecraft, tak hraju. Když to proč, něco... počkej, ticho. Proč by mě mělo zajímat, jestli hraješ Minecraft? Nevím. Taková otázka, já nevím. Lidi to docela zajímá, podle mě. Což jenom podle tebe. Ale zničil jsem ten. Jeden pozemní cíl. Aha, to nemá bomby. Jsem chtěl scházovat bombičky. Hele, protiletadlové dílo, to musíme zničit, jo? Já jdu sejmout nějaký letadlo. Jo. Na tady na to... Protože to je fakt největší zlo, to tě se střelí na jednu ránu, to protiletadlové dílo. Mám ho. Tady je, já jdu dolů. Že jo, ty seš tam taky? Po tobě jde ten AO2, že jo, je vedle tebe někde. Jo, já nevím. A máš blízko sebe muniční sklad? Jde po tobě tenhle? Teď jsem u nepřátelský flotily. Jo, já teďka útočím na muniční sklad. Dobrý, já jsem mu naletěl úplně těsně nad střechou. To jsi měl vidět, to se potom na to video musíš kouknout. Ale víš, se zajímavý, že skoro vždycky u těch... Posluchy. Jdu zničit muniční sklad. Jo, já po něm jdu taky. Já jsem tady u tebe teďkon tím pádem. Jo, hele, ahoj. Ty jsi kterej? Já jsem teďkon ten, co letí k tomu muničnímu skladu. Jo, na. Nevím, kde jsi. A teďka jsem ho zničil. Teď letím proti tobě. Jo? Proti mě nikdo neletí. Jo, tady, už mám tě. Teď jsem za tebou. Jdu na to letadlo tamto, to co Teď jsem dal útočit na ten H-51, jo? Jdeme po něm. No, tak já na něj útočím. To teda neutočíš. Jo, útočíš! A ty máš, co? Ty máš taky rusáky? Jo. Dada se říká. Dada. Ale hele, jo, předtím jsem chtěl něco říct, ale nezvládl jsem to, protože jsme tam šli potom. Hele, tady jsou ty děla další. Kry mě. Nemůžu. Dobře. Ne, já hořím. No a já za chvíli možná vrazím do země. Já ho radši napřed sejmu, aby jsem umřel jako první. Unikni mu. Ne, umřel jsem.
A nesejmu se mnou. A rozumím, paružu. A jde tady po mně to protiletadlový dělo. A docela... Nepočkej, letadlo, ono po mně střílí letadlo. Já si celou myslel, že po mně střílí to protiletadlový dělo. Zničili mě. Mě taky. Nejsem zjistil, že po mně šel hráč. Ale ne hráč, bot. Tak ale dobře, palosko. Jo, ale to byl možná on. To zjistím, jestli to byl on. Jo, já se teda vrátím k tomu Minecraftu, kdyby vás to zajímalo, hraju většinou na SGčkách. Jo, počkej, počkej, palosko, čekej. Já jsem chtěl, hele, já jsem nám chtěl říct jenom to, předtím, že vždycky ty nejdůležitější věci řeknu v prvních 3 minutách. Protože skoro vždycky, když jsem se díval na statistiky, tak tam bylo, že oni to řekli, že všechny ty vlastně průměrně prostě lidi shlídnou 5 až 10 minut mýho videa. Mm-hmm. Takže já chudák se s tím tak dřu s těch 30 minutama. Hele, podívej se na ten server. Tak jo. Nebo, hele, já už bych se tady s váma pro dnešek rozloučil, 2 bitvy asi stačí nám na ukázku, když tak napište, jestli chcete nějaký další díly. Tak, tak uvidíme se u dalšího videa, pokud nějaký bude z tady z té hry, když tak u nějakého jiného, třeba z Assassin's Creed 3 nebo Rogue, možná Far Cry 4, jestli vůbec bude pokračovat, protože jsem všem psal, vlastně i do komentářů jsem tam psal, říkal jsem to i, že mi máte vymyslet nějaký ty, zase co mám postavit, nikdo mi nenapsal. Takže, já se s vámi tady pro dnešek rozloučím a čau, uvidíme se u dalšího videa. Čau.